trenér spokojený. Tady hvězdná jedenáctka Realu Madrid v brance Iker Casillas, v obraně Michel Salgado, Iero Pavón, Roberto Carlos v záloze, Figu, Elguera, Makelele, Zidane a v útoku Morientes, Raúl. Ono to nebývá ortodoxní 4-4-2. Španělská média popisují současný systém Realu jako 4-2-3-1, přičemž ti dva jsou defenzivní štíty Elguera a Makelele, kteří odvádí tu pověstnou nepopulární černou práci pro Zidana, Raula a Figa a vepředu jediný čistý osamocený hrot Morientes. Tak pojďme do zápasu. Vladimír Labant poprvé. Marek Kincl, offside a v něm přichycený Marek Kincl. Tady se otevřel prostor pro Michela Salgada. Měl hodně prostoru a to je prácička pro Petra Čecha. Většina z vás asi drží u obrazovek palce českému zástupci. Známá to přezdívka Zinedina Zidana. V pohybu je Luis Figu. To by mohlo být pro Spartu nebezpečné. Výtečně se tam položil, ale jenom na chvíli Petr Čech. Tomáš Hipšman vystavil Spartě definitivu. Petr Čech přežil střelu Morientese, ale už ne pokus Zinedina Zidana. Ve 20. minutě jako blesk z čistého nebe udeřil Real Madrid. Nejprve po autovém hazování pálil z úhlu Fernando Morientes a pak se dostal lacino k odraženému míči z obraně Realu. Klíč k jejímu odemčení se snažil nalézt Tomáš Hipšman, který... Figu. Zidane. Jemná narážečka, to je největší devíza Realu. V tomto nemá na světě konkurenci a Sparta si může velmi zhluboka se svými fanoušky vydechnout, protože Zidane a Čech. Tak uvidíme, jestli se vydáme po stopách. Ano, Labant. Jiří Jarošík. Sparta nebude mít příliš takových příležitostí, kdy centruju. Ještě má Martina Šekrepete a byl to offside. Asistent Narciso Pisacreta měl praporek okamžitě. Pokud nejsme předpojatí, tak musíme tleskat té lehkosti, s jakou se bílý balet proháčkoval až přes. Hned z první centroval a podívejte se, jak je nadělal problémy. Staříkovi Ierovi, tam se tlačil, ještě je tu Rastia Michalík, 1-1! Rastislav Michalík dává svůj životní gól a Sparta ve 30. minutě srovnává. Ale hlavní poděkování patří Lukáši Hartigovi, šel tam neohroženě do souboje, málem si vykoledoval pokutový kop, dostal Spartu do hry. A to všechno ostatní si znovu v klidu vychutnáme a přečteme. Mezi nohama míč. Ta poctivost a neutuchající. Čaros je obdivuhodná, pozor na Roberta Carlose. Výtečně to provedl Vladimír. Michel Salgado. Tak ulička to byla jak vystřižená, co k tomu dodat. Co k tomu dodávat? Fernando Morientes. Real vede na Spartě 2-1 v době, kdy běží 36. minuta. Bohužel musím prozradit, že trenér Řebík měl větší obavy z průniku Realu po levé. Rahový kop a obecenstvo v té části hlediště si zakřičelo jako jeden muž ruka z světa i Evropy. Luis Figu. Věřím, že jste se u obrazovek rozhodně nenudili. Ten výsledek by mohl být pro spartanského dnech. Platí to samé, navíc Real tu vede, takže Vicente del Bosque nemá žádný důvod ke změně. Fernando Morientes po dlouhém autu a Raúl
vylekal Letnou. Naštěstí pro Spartu nepropálil. Labant po Michalikovi narážece, tam se dere Lukáš Hartik i Marek Kincl. I když se o Ikeru Cassiasovi tvrdí, že je excelentní. Sionko. Okamžitě atakovaný. To byla výzva pro Libora Sionka a viděli jsme společná Zinedina Zidana. Ten hned z první hledal Fernanda Morientese. Co scházelo? Lukáš Hartik. Alespoň rohový kop. Francisco Pavón si na něj teď dá. Plnými hrstmi rozdává Real na Letné a je učenlivým žákem. Sionko došel si pro faul, ano. Zbraní Sparty v tomto zápase, standardní situace. Hartik si ukazuje, kam žádá míč. A podívejte se, jaké problémy zase nadělal obraně Realu na čele s brankářem Cassiasem. Marek Kincl to nemyslel vůbec zle. Hartik. Byl faul. Ano. Dobře to postřehl asistent na pomezí. Lukáš Zelenka, ale nezvládl ten volej. Petr Čech musel správně ven z brány a Robertu Karluš neproměnil. Jakečná přihrávka na Zelenku. Lukáš Hartik, rozběhnutý, stále Lukáš Hartik. Málem vlastní gól, který vystřihl Francisco Pavón. Tak to bylo asi nejhorší řešení ze všech možných. Zelenka. Trošku více klidu a nadhledu. Je úplně volný Michel Salgado a ještě Makelele. No. Zkusil to z velké dálky a natáhl nevídaně Ikera Cassiase. To je asi ten správný recept. Navíc měl gol. Za svou aktivitu by si Sparta vyrovnání zasloužila. Zelenka! Málem jsme se ho dočkali. Martin Hašek ve vzdušném souboji s Cassiasem rozhodčí. Sparta prokazuje obrovskou vůli, jako bulldog jde za lepším výsledkem. Sionko! Je to tady, 2-2. Navýsost zasloužená odměna pro Spartu. Libor Sionko, muž, který dokáže zahodit neuvěřitelné penzum gólových šancí, ale také se do nich obdivuhodný výkon. Makelele, znovu ta mašina a strojová kombinace Realu. Robertu Karluš, jejda, to je škody. To je krutá rána pro Spartu. Až krutě brzy po tom vyrovnávacím gólu přichází další trest Realu. Robertu Karluš se takhle hravě prosmíkl vedle Tomáše Hybšma. Jako malinu sebral ten míč. Jirka Jarošík. Papoušek se pokusil hokejovou střelou přes obránce zaskočit Ikera Cassiase. To nebyl offside. Chybu, kterou vystřihl Iker Cassias a
A Jan Flachbart propásl neuvěřitelně. Ano, co dodat, snad jen zopakovat myšlenku o tom, že si všichni zaslouží velké uznání, obrovský potlesk a velký respekt za